A já pozvu nejvyště dalšího člověka, kterým je Karel Abraham. Dobrý večer. Ahoj. Přišel, nepřijel, ale vy všichni víte, že to je motocyklový závodník. První a jediný zatím, který jezdil v MotoGP? Nebyl jsem jediný, už tam byl i někdo jiný. No ale tak, to, ten se tam jenom podíval. Byl, ale byl. Ale ten tam jenom tak kouknul. Prosím tě, mě zajímá, jak ty ses dostal k závodění, protože pokud vím, tak u vás nikdo na motorce nejezdil? Nejezdil, já jsem byl první. Mě to prostě vždycky od malečka zajímalo, tak jsem nějak tlačil naše k tomu, aby mě nechali svést se na motorce, takže byl jsem první v rodině. Kolik ti bylo, když jsi tlačil na rodiče, aby tě nechali svíst? 11, tuším, začal jsem v 11. A to je teda relativně pozdě, protože kluci začínají třeba v 6, v 7 letech, takže. Jak se dá v 6, v 7 letech jezdit na motorce? Tak na těch minibajkách, ty malé motorky, to se dá zvládat. A rodiče byli s tím svolní? Říkali, jen si jedě zajezdit, tak. Tak my jsme mamce řekli, že to jede maximálně 30. Potom zjistila, že průměr je 50 na tom okruhu, takže těch 30 bylo jako neúplně reálných, ale nakonec to zkousla. Trvalo to chvilku. Jo. Hele, a kdy jsi měl takový hezký první úraz? Já myslím, že to bylo relativně pozdě, až na těch velkých motorkách. Tam první větší úraz byla zlomená navikulárka, myslím, a já jsem to poprvé nepřišel. A pak jsem si ji naštěstí zlomil po druhé a přišlo se na to a sešroubovali mě to. A kdybych si ji nezlomil na podruhý, tak by se do první nepřišel a mě by se tam vytvořil jakýsi pakloup nebo co a nějak by to potom nefungovalo. Jo, takhle, takže celé dětství takže si prošel. Já jsem měl vlastně docela štěstí, že jsem si ho zlomil ještě po druhý. Jo, to jasně, to se vyplatí. Když ruku, tak na dvakrát. Ale ty jsi takže se obešel bez nějakých pádů v dětství? Tak do kdy se počítá to dětství? Jako do 15 třeba? To každý to má individuální, já to mám do dneška, ale tak řekněme do těch 18, ne? No, tak tam už nějaký zranění byly. Já když občas vidím ty závody motorek, MotoGP, tak tam, když lidi spadnou, já nechápu, že vstanou ještě. To už je cvik, že jo? To je cvik? No, když si člověk zvykne, to je jak všechno, že jo? Když z něčeho máš strach, tak je to nepříjemný, po prvý, po druhý to bolí a po čtvrtý, po pátý už to je jedno. Mně stačilo, že jsem spadnul z kola jednou. A kolik tak jedete rychlostí? Jako maximální? No ne, když tak jako ty rychlosti, v ty pády jsou jaký rychlosti? Někdo padá v 50 a někdo třeba ve 300, že jo? Takže záleží, jak se to podaří. Jo, co je lepší? Paradoxně teda v těch pomalých rychlostech to je horší většinou. Takže 300 a pak to položit. No tak 300 se samozřejmě úplně se mi nechce padat ve 300, že jo? To, jako, nevím, jestli by zračí spadlo ve 300, jak třeba ve 150, ale třeba když se jede 100 a míň jak 100, tak to většinou bolí víc, než se jede třeba 150, protože při 150 je takový sklouznutí a většinou, když se jede pomalej, tak je to takový jako nepříjemný. No. Ale občas to vypadá hrozně, když tam ještě ta motorka kolem toho tam já tančí. Vím, no, já jsem si všiml. Když jsi na to díval? No. Nejhorší je, že když je nějaký jako blbej pár, tak takový to zpomalení času, jak se říká, jak fakt funguje. Jo. Takže mi se třeba stalo, že mě motorka vykopla, teď jsem letěl a dívám se takhle do nebe, vidím to modro nad sebou. A to už vím, že je jako průšvih docela, že jo. Teď vidím to a si říkám, teď už dopadnu na zem a bude to strašně bolet. Já se do toho nebo furt nedopadám na zem. A samozřejmě, že každá ta vteřina navíc, co nedopadám na zem, tak se to o to zhoršuje ten dopad, že jo. Já si dívám, to bude bolet a furt nic, no a pak to přijde, no. A pak to bolí. Pak to bolí hodně. No ne, tak vypadá to, že se musíte většinou být úplně pomlácený, ale většinou ty závodníci se seberou a odcházejí. Jo, no. Někteří i sbírají motorky teda, když to jde. Tak jako jde to, no, jde to. Ale že bychom zase nebyli pomlácení, to ne, vždycky tam něco je. Jo. A jak jako většinou jsou to nějaký modráky nebo tak, takže to je v pohodě. Modrá. A navíc oni teda podporují, tam máme takového super doktora a on podporuje, že prostě ti, když ten jezdec chce jet, tak se prostě jede. Takže on vytáhne jako svoji krabičku, že jo, tam vytáhne pěkně ty injekce, natáhne tam nějaký ty anestetika, opíchá tu ruku, nohu, všechno, co je třeba, jeď. Jo. Ono teda ke konci závodu to přichází zpátky k sobě, tak je to už nepříjemný. No já bych asi nevstal. Prosím tě, tatínek asi to tehdy podporoval, ne? To, aby jo, táta určitě. Já myslím, že on to doteď podporuje. Do dneška to podporuje? Mm-hmm. Mamka to zase byla ráda, bych se na to vykašlal. Takže ještě si úplně nesmířila? Já si myslím, že ty mamky se s tím nesmíří úplně nikdy, že jo? Byl vždycky radši, kdybych byl doma v klidu a v bezpečí. Jo. No to třeba přijde na stará kolena. Hele, ne, tak tam se taky často řešilo, jestli ti tatínek pomohl do MotoGP a tak dále, protože je spoluvlastníkem Masarykova okruhu. Tak jasně, že pomohl, že jo. Já si myslím, že každému tomu klukovi, co tam jezdí, tak ho k tomu v podstatě dostal, pomohl k tomu ten táta, takže určitě jo.
No a jak to potom probíhá vlastně, když tě dostane k tomu tatínek, tak to musí být doma hrozný, ne? Protože když jezdíš za nějaký tým a nemáš výsledky, tak maximálně jsou naštvaný a ty se sebereš a jdeš domů, hele, a klid. Zatímco tady ještě doma tatínek, víš co, máš to furt, ne? Ano. Ano. Takže ještě doma řešíte. Asi bych to dál nerozebíral, že jo, prostě ano, no. Takže doma se řeší, jak jsi to zajel, proč ve čtvrtém kole byl pát. Já jsem řekl, že bych to radši rád nerozebíral, jo, takže... Mě ta motorka ještě jela, rozumíš, já jsem sice trochu uklouznul, ale ještě se furt jako jsem koukal na modrou oblohu. Po třetí říkám ano, už bych to rád nerozebíral. Nemusíš, já jsem chtěl pokračovat. Prosím tě, ty jsi teďko dojel MotoGP sezónu? Dojel, ale já jsem mu dojel trošičku dřív, než bylo plánováno, že jo. Tak jsem nechtěl být asi. Protože nebylo to úplně, že by se mě chtělo, ale právě letos jsem měl jako nepříjemný pád. A přitom byl teda takovej, řekl bych, aj menší, když jako bolelo to. A já jsem si na dvakrát vlastně vykloubil palec na noze, ale ono to vypadalo, že se to jako hodí zpátky a bude to za ty na 14 dnů v pohodě, ale není to tak úplně. No. Trvalo to výrazně díl, měl jsem v tom nějaký dva dráty, kdy z toho trčeli ven, jsem to musel každý den čistit. Původně jsem měl jít teda do nemocnice, jenomže v nemocnici člověk na nějaké čištění drátů tam čekal 3 hodiny, že jo? Tak jsem si to potom začal dělat sám doma. Jasně, to už. Ale to musel překážet, ne, do boty, když si to dával. Nebo... Tak já jsem měl sádru na tom, takže jo, já jsem to vždycky sundal. Takže z té sádry jako já si potom někde tu a tam něco zavadil? Jsem si musel dát pozor. Jako těma drátama jsem zavadit fakt nechtěl. To chápu. To bylo nepříjemný. Ale máme nějaký fotky, když tak potom ti můžu ukázat. Jo, to se rád podívám. Já ti vždycky, já jsem, když jsem na ten sál, tak já jsem tam jako vyfotil selfiečko, že jo, jak jsem tam ležel. Já a moje dráty? Ještě když jsem neusínal a potom jsem to teda předal doktorovi, aby to ještě vyfotil, jak to vytahujou a tak. Takže doktor mezi tím, co operoval, tak ještě fotil? Ne, já myslím, že to byl druhý, jo. Druhej. A o kolik tě ty dráty v noze připravili závodu? Vodos, skoro půl sezóny. Já jsem potom ještě zkoušel jet, jo. Zkoušel jsem to, protože například bylo domácí závod tady v Brně a ten jsem určitě chtěl jet, což teďka samozřejmě s dostupem času vím, že byla relativně chyba, protože jsem to ještě hodně zhoršil, ale zkoušel jsem to, ale prostě to nešlo. Fakt to bylo to nepříjemný a nešlo s tím nic dělat. No to chápu. Ani ty injekce moc nepomohly. Už ani to za člověk necítí tu nohu, že jo, to taky moc nejde. A to se ale vyplatí cítit nohu, ne, na motorkách? Vyplatí se to cítit, protože pak vůbec nevíš, kde ho máš, jestli vůbec máš na stupačce, že jo. Jestli nezalézat. Takže to se musí kontrolovat. Jo, jo. Ale ono není dobrý na rovince jezdit, vždycky jak mrknout, je tam, jo, dobrý. Ty jsi se sám rozhodl ukončit tedy pro letošek své angažmá v MotoGP? Jo, rozhodl jsem se sám, protože tam je to takový komplikovaný celý, bohužel ta politika je v dnešní době úplně všude a i u nás na závodech. Že jo, někdo si mi říká, co tam je za politiku, ale že jo, prodeje a takový, jo, těch značek. Takže nebylo tam úplně takový, jaký bych si představoval, a přesto, že jsem měl nějaké možnosti, jak tam zůstat, tak jsem si říkal, že možná to bude lepší zkusit jinde. Načež přišlo na superbajky a vypadá to, že to tam jako bude zajímavé, že to bude dobrý. Máme mít dobrou motorku, dobrý tým. To jsem se chtěl zeptat, to je přece strašný sport, vůbec tyhle ty automobilový a motocyklový sporty. Tam není zase tak důležitý, jak dobrý jsi jezdec, ale v jak dobrým jezdíš voze nebo v jaký motorce. No čím dál tím víc v dnešní době, že jo, protože do toho hrnou spoustu elektroniky, což stojí strašně moc peněz. A jako zmenšuje to ten aspekt toho jezdce na té motorce a zvyšuje to právě tady tu důležitost té techniky, jo. Což je teda škoda. A to musí být strašně frustrující. Já jsem dobrý jezdec, ale jezdím na blbý motorce. Tak ono to není úplně jako extrém, ale bohužel jako je, no. A právě díky té elektronice třeba oni jsou schopní dneska jako právě politicky si řídit, kdo kde jak pojede. Tak proč nejezdíš na té lepší motorce? Dobrá otázka. No. Nechcete šikovného kluka? Já nevím, jak na to mám odpovědět. Ale jestli to vyjednáš, tak se na něčem domluvíme určitě. No to věřím, že kdybych vyjednal. Ne, že to musí být strašně jakoby opravdu demotivující. Jo, tak samozřejmě. Když samozřejmě víš, že máš na to být lepší. Ale takhle to prostě je, že jo, v dnešní době, kdo závodí, tak víš, že s tím, jako jde do toho tady s tímhle s tím, takže se musí bojovat a někdy to třeba vyjde. Myslíš, že v superbajcích to bude lepší? Je tam daleko. Máš dobrou motorku. Vypadá to dobře. Vypadá to, že by to všechno mohlo vyjít jako pěkně. Jo. A je potom cesta zpátky do MotoGP? Je. Jsou lidi, kteří to dokázali se zpátky vrátit? Přece jenom to trošku jako nevím teďka přesně, jestli někdo vyloženě přišel z GPček do Superbike, kde by byl nějakou sezónu a pak zase na plnou sezónu se vrátil, ale jezdci, kteří se vraceli na nějaký závody do GP, určitě byli. Plus my tam máme ještě nějaký takový zajímavý možnosti na příští rok, který by mohli pomoct i k návratu do MotoGP v budoucnu. No já jsem si říkal, jestli ten návrat nebude těžký, ale rádi bychom to viděli, i když... Já taky bych to rád viděl. Že jo, zpátky do MotoGP. Určitě jo. Prosím tě, jak se mimochodem trénuje na motorkách, to mě vždycky zajímalo. Sedneš na to, nastartuješ to a jezdíš po okruhu. To je celý trénink, jo? No.
Jenom prostě se povozíte, vyplýtváte nějaký benzín a jdeš domů. Já myslel, že nějaká víc, že je životospráva, že běháte nebo něco. Jo, tak takovýhle trénování myslíš. Četl jsem o pilotech Formule 1, že opravdu makaj, ale možná na motorce to je něco jiného. Ne, ne, na motorce je to taky určitě náročný. Jo, tady tohle se nesmí podcenit, musíme různý běhání, posilovna, super jsou na to samozřejmě další motorkářský ježdění, jako je třeba motocross, super moto, kdo třeba zná, takže tohle je bezvadný určitě jako trénink, takže tohle je super, ale samotné ježdění na motorce toho tolik není, je to vyloženě během závodu, plus máme pár tréninků v zimě, tuším 2-3. A ty jsi přitom byl býval velký sportovec, ne? Ty jsi závodně velmi dobře lyžoval? Tak velmi dobře bych neřekl, protože já se pořádně nedostal k závodění, že jo? Já jsem byl moc malý, když jsem skončil se závoděním, jako závodním lyžováním. Kolik ti bylo, 3-4? 3-4 ne, ale třeba 8, možná 10 mě bylo, když jsem skončil s lyžováním, a to si myslím, že je tak zrovna věc, když se začíná závodit, že jo? Já jsem slyšel, že jsi byl velký talent reprezentační? Že jsi mohl to táhnout do reprezentace, ale pak jsi přišel na ty motorky. A kde jsi to slyšel? To bych teda asi taky přečet někde. Nějaký brněnský věstník to byl, takže je možný, že ty zprávy jsou ověřený. Tak to pak jo. Ne, ale do dneška máš hodně rád adrenalinový sporty, pokud vím. To mám, no. A dokonce tak nějak jako úplně potřebuju ten adrenalin. Na čem jedeš? Jako teda myslím, co tě tak jako uspokojuje. Hele, je toho víc, ale bohužel teda právě s tím cestováním a s motorkama na to není čas, ale já nevím, třeba baví mě skákat padákem, třeba je super. Jo, no, to je bomba. Nevím, jestli to je super. Mám do 2016, ale ještě není Silvestr, musím počkat, ale mám nějakých pár věcí, které bych si teda jako předsevzetí, co bych chtěl zkusit v roce 2016. Maminka neposlouchá, tak, co to bude? Nek to víš, že neposlouchá. Mamka poslouchá všude a všechno. Takže jí zdravíme, co chceš zkusit? Tak něco s tím padákem, abych chtěl vymyslet, něco zajímavého. Jako třeba ten padák, jako já nevím, já si myslím, že to není úplně nebezpečný, ale samozřejmě, když bych řekl svým zaměstnavateli, že skáču padákem, tak bys to nadšený nebyl. Máš nějaký přísný pravidla, co se týče? Já jsem měl ve smlouvě teďka v té nové, jsem měl, že tady tohle nesmím dělat. Pardon, že tady tohle nesmím dělat. Tady právě skákání padá nebezpečný sporty. Říká, co jsou nebezpečný sporty? A to tam prostě nazval nebezpečným sportem, ale musím nahlásit úplně všechno, že jo. Já byl na golfu a dostal jsem míčkem, rozumíš, taky nebezpečný sport. Tak může se stát. No ale mně se hlavně podařilo, že jsem z té smlouvy vymazal nenápadně, jo, a předložil jsem mu zpátky a on mu schválil, takže jako... Takže ty můžeš dělat nebezpečný sport. Teď už můžu. To je krásný, když motocyklový závodník, který jezdí 300, dostane na řízení smlouvu, že nesmí dělat nebezpečný sporty. Je to tak? A no teďka já jsem měl s tím velký problém, protože já s počítačem jako nějak extrémně neumím. No. A on je doposlal v PDFku, že jo? A teď jak to přepsat? Jo. Teď on mě říkal, že to je jako samozřejmě tajný, a nesmí někde ukázat smlouva, tak já říkal OK. Co dělá na Facebook, šel... neumíte to někdo odstranit? Ne, šel jsem ale na internet, že jo, a teďka prostě nějaký programy, jak z PDFka udělat Word a takový nějaký věci a to. Tak jsem dal, jak se mi to nahrávalo, jako úspěšně nahraný na internet všechno, ale smlouva nikde, že jo. Jsi říkal, sakra, jak snad to někde jako... Bude někde ve prostoru. Nebyl bych úplně šťastný, ale nakonec se mi to podařilo. Dostal jsem to do Wordu, vymazal jsem to, přeposlal jsem to zpátky a byl spokojený, takže super. Já jsem četl, že by tě skákání s padákem ze skal lákalo. No, to je base jump, to je právě jedna z těch věcí, kterou bych si rád vyzkoušel. Ale neměl bys. Ale určitě bych neměl a vím to, že bych neměl. A tam stačí nějak málo, než zafouká vítr, tak je... Tam stačí hodně málo, určitě. No, tak nemáme nikoho v MotoGP příště. A na to, no to nemáme tak ani tak. Já jsem optimista a věřím v tvůj návrat do toho. Superbajky nechytám a v televizi, ale to je dost nebezpečný sport. Jo, určitě a navíc já teda tím parákem jsem toho tolik naskákal, abych to mohl ještě udělat, takže by to chtělo vybrat nějakou bezpečnější skálu. Mimochodem, tvoje sestra zpívá, to taky teda dělá adrenalin, takže to pokouší se proniknout v showbiznisu. A já jsem se dočetl, že nějak zatím stojíš ty, respektive vaše sázka se sestrou, já? Že jste se vsadili, že to opravdu bude dělat naplno. Jo, tak je to možný, jo. Ty si nepamatuješ, že si... Já si moc věcí nepamatuju a hlavně já se ze Segru nevídám moc, za lidi. Nevídám se moc často, já jsem furt někde po závěry a tak, že já Segru vidím tak jednou za měsíc možná. Má velké hit, líbej mě, to opravdu si najdete na internetu, takže ji nesleduješ, jak zpívá. Že bych to úplně sledoval, to se asi nedá říct. Viděl jsi tak na mátko nějakou, aspoň někdo její písek. Ty bych měl doma průser, že jo? Doporučuji, má docela hezký klipy. No ale mohl bys někdy zajít na její koncert, ne? Nebo ona se ráda s tebou jakoby... A máš nějaký výpis, nebo? Výpis z trestního rejstříku, nebo něco takového, ne trestního rejstříku, ne, ale nějakých koncertů, no to já jako nevím. Ještě mě poprosil o číslo na tvojí sestru, čověče. Ale to mám, to je dobrý, to je v pořádku. Dobře, já když jsem tak dohledával tvoje jméno, tak jsem čekal, že to bude MotoGP, rozumíš, superbajky, konec kariéry a tak dále. Já vím, co tam vyskočilo. Co? Vyskočilo samozřejmě na prvním místě Karel Abraham, otec. To nevím, jestli to bylo o tobě nebo o něm.
Ale hned na druhém místě máme Karel Abraham přítelkyně. A na třetím místě to mě zaujalo Karel Abraham mamánek. Tak to jsem rozkliknul. Okay, říkám, no. Rozumíte, motocyklový závodník, 300 na okruhu mamánek. Co jsme potom i ostatní. Ale pak jsem si to rozkliknul a zjistil jsem, že ty do 25 let si žil nebo žiješ s rodiči a z toho usuzuju, že jsi mamánek. Hele, je to takový složitější s tím, kde já žiju a nežiju. Jo, takže, no, když zrovna nejsiš po světě. Už jenom proto, že jsem pořád pryč, jo, tak jako za stolik času tady netrávím. Jo, takže, ale je pravda, že když jsem v České republice, tak ještě pořád žiju s rodičema. Co na to přítelkyně? Hele, jako já jsem pořád pryč, takže jako já s tím problém nemám, že jo. Já víc času... Ty jsi mě nepochopil, já jsem se ptal, co na to přítelkyně, ne, že ty nemáš problém. Ale možná, jestli ty přítelkyně nemají problém, že ty seš příliš často pryč. Já bych neřekl. Neřekl? Neřekl bych. A víš, že máš přítelkyně? Hele, zase se to budem pitovat, jo? Tom, já jsem se jenom zeptal, mě zajímalo, jestli máš přítelkyně, protože vím, že jsi měl, tak jestli jezdí na motorce. Si řekneš, pojď, já tě provezu. Říká, tak vždycky je dobrý, když ta ženská podporuje ten sport, že jo? Když má ráda ježdění na motorce, když to aspoň trochu umí. Jo? Protože samozřejmě stalo se mně, že jsem měl ženskou na skutu, která doposlala rovnou do první škarpy. Jak ale řídila? Jako, jo, a já jsem si jel za ní, takže já jsem letěl to... do relativně měkkýho, že jo? Ale ona to měla horší. Počkej, to ty děláš? Že se necháváš vozit od přítelkyně na skutu? No, už ne. Už ne? Už ne. Protože pak jsem viděl ještě druhou slečnu, která byla jako s náma na závodech. V té škarpě skončila. A ta to vzala rovnou do plotu. Tak jo. Od té doby jako už ne. A to se chtěl jako naučit jezdit nebo? Oni se chtěli naučit jezdit sami, že jo. Tak jako já jsem řekl OK, jedna se na to sedla teda sama, jela sama a jednou jsem jel já. Zvlášť to bylo, nebylo to. Jo, nebylo to jeden den, ne. Za to jsem si sedl prostě a já jsem se snažil ještě, hele, já jsem rychle chytnul ještě zadní brzdu a ona pro jistotu přidala ještě víc, aby jsme do té škarpy dojeli jako. Jo, jsme náhodou nezastavili těsně předtím. Takže to nejsi moc dobrý učitel jízdy na motorkách, co? Ale první, tak jako nejlepší je taková takový to jako učení prostě tím šokem, prostě hnedka sednu na motorku a jedem, že jo. Jo, jo, jo. A i se, když jsem učil jezdit na motorce, no. Proto radši zpívá. Pět minut, hele, no. Ale tak ale kolem těch motocyklových závodů se točí spousta holek, že jo? Jak se jmenují ty Umbrella Girls, co vám tam takhle vždycky drží ty deštníky? Mhm. Menius, říká se jim Umbrella Girls. Jo, říká se jim takhle, že jo? Ano. A nebo nějak... Grid Girls ještě. Jak? Grid Girls, protože jsou na gridu. Jasně, na gridu, jasně, jasně. A jsou to holky? Grid Girls. Jo, takhle. Tak bývají tam holky, že jo? Často a hodně holek. A určitě mají jinou, většina z nich má rádo jako motorky. Ale jsou samozřejmě holky, které jedou na závody a vůbec ty závody nezajímají. Jo. Dělají to prostě čistě, jenom aby se tam vydělali, nebo aby se, nevím co, viditelnili možná tam, nevím. Jo, tam, nebo aby tam klofli nějakého toho motocyklového závodníka. No. Víš, ty motorky to nemusí, ale no, to ty si vlastně nemůžeš všimnout. Prosím to může tě, být, nevím, nemám s tím samozřejmě zkušenost. Jo. Ty ale vedle toho závodění ještě studuješ? No, studuju. A slyšel jsem, že studuješ něco kolem zbraní. No, studuju něco kolem zbraní, no. Univerzitu obrany v Brně. Ale je to poměrně dost... Univerzitu obrany v Brně. Ale je to poměrně dost těžký teda. A co přesně to jako bude? Ty ne, asi bych to taky extrémně nerozebíral, ale jako prostě zbraně, všechno okolo zbraní, no. K čemu to je dobrý? Tak když si zná třeba konstrukci zbraní, jak je to dobrý. Ne, je to, ale mě to vždycky bavilo, chtěl jsem se o tom dozvědět víc a... Třeba s tím mají něco v budoucnu dělat, jo? Takže tady tahle škola určitě tě k tomu potom opravně, no pomůže ti potom tohle vzdělání, když vezmeš tu zbraň do ruky, tak bys věděl, jakým způsobem funguje, jakým způsobem se dá zkonstruovat nebo vylepšit, jo? Takže na tohle je to dobrý. A ty střílíš ze zbraní? Střílím občas ze zbraní. Z čeho střílíš? Ze všeho úplně. Z čeho jde? Ze všeho a z každého? Z čeho jde. Takže tomuhle by se věnoval do budoucna, když skončíš s motocyklovými závody. Rád bych se tomu věnoval v budoucnu, protože mě to prostě baví, jo. Je to takový koníček můj, já jsem vždycky byl takový trošku militantní a ty zbraně mě bavily, takže jsem k tomu tak nějak tíhnul. Žiješ v dobrý době, to se může teďko hodit. Slyšel jsem, že o 47% stoupnul prodej zbraní v České republice. O 47%? No, nevím, s čím to souvisí. To je číslo, že? No, nevím přesně, s čím to souvisí, jestli to je něco s těma migrantama, a takže to má budoucnost možná. Pokud se nevrátíš do MotoGP? Tohle je takový asi ožehavý téma, který by se asi nemělo úplně rozebírat, ale já si myslím, že tohle bude mít budoucnost vždycky.
No a tak já doufám, že furt ty se vrátíš do MotoGP. Nebo to já taky, tak je tam ještě chci věnovat radši, mě to baví jako koníček tohle, že mně se líbí ta konstrukce, jakým způsobem to funguje, jo, protože ono to opravdu není až tak jednoduchý. Myslel jsem si, že o tom vím hodně, o těch zbraních, a jsem to začal studovat, tak vím, že jsem viděl úplný prd. A že tam je to o hodně víc, než jsem si myslel, a je to o hodně složitější a ty mechanismy, jak fungují, tak, takže to mě na tom baví a proto to dělám. Já jsem skončil u praku, já ti moc neporadím, ale je ještě někdo... U praku? U praku. Ne, prach, jo, ne, to už je střelný prach. Prak. U praku, no, OK. Ty jsi v těch šesti začínal na motorce, já jsem si hrál s prakem. Taky jsme to dodali každý jinam. Hele, ty takhle si jezdíš na motorce i mimo? Máš takovou jako svoji cestovní motorčičku? Mám nějakou cestovní motorku, ale moc na ní nejezdím, není na to moc času. Já myslím, že se bojíš. Ale jako tohle je dobrý bod, protože že jo, na té silnici to není úplně skvělý, ne? Že by měl strach, že udělám něco já, ale už se mi taky párkrát stalo. Mě vlastně, kolik mě bylo, 16, 17, když mě borec v autě srazil na skútru. Vlastně to vzal přes všechny pruhy, ale i se mnou. No. No jasně. A jezdíš slušně nebo? Nebezpečí. Tak jako no, tak samozřejmě slušně, že jo. Občas povolíš prostě. To bych si nedovolil. V žádném případě. Takže ty tak jako těch stovčičku na dálnici. Praha, Brno. A jako v autě nebo na motorce? Na motorce. Na motorce jsem Praha, Brno nikdy nejel. Nikdy? No já ani doufám nikdy nepojedu. Proč? To je celkem slavný motokrosový závod. Řekl bych, no. To zkus někdy dát? To jo, blbý, jestli tam ty kamiony, že jako překážky. Kličkovat čistě mezi nima. To jo, a když ti to ujede, tak oni to blbě dobrží, jo. A i když zase je to rychlý. Je to rychlý. Je to hodně rychlý. Je to rychlejší, než spadnout na okruhu. No. No tak ti to rozhodně přát nebudu, naopak spíš šťastnou cestu. Karel, děkuju. Abraham. Já bych si rád sednul sem. Ty jsi slyšel, že ona nikoho nemá, viď? A že někoho hledá. Já nikoho nehledám. Já no teď ne. Už asi snašla, ale možná. Ale já taky nikoho hledám. Akorát to ještě to nevíš, ale Karel už to má jasno. Přidal plyn a jede. Let's go.